Je to blbý. A znova nasedneme do vrtulníku. A letíme na Ačko. Bram. Ačko chci obsadit, tak tady vystoupím v uvozovkách. Tak, dobrý. Zabil jsem enemy snipera, ještě mám jeho psí známky. Konečně jsme zabili Ačko. A můžeme jít samozřejmě dál bojovat a teď to mě střílí ostřelovač. Tak počkej na mě. Tak. No to stejně nic netrefím. A pokud se mi podařilo dostat tamhle tam, pokud by se mi podařilo dostat, bych mohl tam je obejít nějaký snipery a zabít je, ale to se mi asi nepodaří, protože do mě furt někdo střílí. Tím se naštěstí netrefil, ale kolik, že se každou chvíli to povede. Teďka, že mě nestřílí, jenom kolik pro mě dají tank. Dobrý. Mám rád, když musím chodit i v tomhle. Hop. Tady mrtvý nepřítel. Střelovač a já zase žádný kill. Tam dole jich je hodně. Co je teďka tady víc za sniper? To by bylo. Takže mám nepřítele. Nasednu do helikoptéry. Musím se vzlítnout. Wow. Bombarduju Ačka. Skočím, padák. Zabil jsem přítel, teda nevím, jak to je tak rychle. Mohu začít obsazovat. Asi bych řekl, že to je akorát tak chcípnu. Už tady o mě vyjel. Zabral jsem Kladno. Brokon, podvěsná 4. No, to nevím moc, co to je. Rozhodně je dobře, že jsem to dostal. Zabral jsem bod A. A já se zdrhám, protože chytají na mě moc. Kurva. Jsem se lekl jak svině.
Zkusím je obejít, ale nevím, jak se to povede. No, tak mě zabil mě vrtulník. Ale co, nevadí? Nevadí, aspoň, že jsem si dal pár kilů. Vezu do boje a zkusím něco udělat. Počkej na mě, ne, tak nic. Vezmu si vozidlo a jedem. Někdo řídil ten vrtulník, tak bych si klidně sedl za kulomet. Yep. Tak. Mám rád, když stojím tady za tím kulometem. Vidíte, zničení vozidla hned. Ha, dalším. To je fakt nejhorší pro chudáky pozemní jednotky, protože když test, tak jste v tom. Když takhle, tak jste v tom vrtulníku a střílíte po vojácích, tak to se fakt nedá. A hodně často mě to štve. A tady máme další mé přítele. Ten, kdo to řídí, to nebude žádnej debil, to bude někdo. To bude někdo hodně dobrý. Fakt řídil dobře. A po něm. Mě nebude zabíjet jednotku. Šmejte den. No. No, nebudu dělat blbosti, akorát bych se upoutal pozornost. Prostě slyším zvuk odstřelovací pušky. Tak, dobrý. Zkusím se tady porozdělit v tomhle lesík, nebo co to je. Někoho tady zabít, pokud oni nezabijou dřív mě. Jsem na mapě uviděl někoho. Tady je chlapka. A bum. A mám ho. Mám zase jeho psí známky. A můžeme jít dál. Koušet se. Dát si další killy. Tady někde v tom lesíku. A tady je odstřelovač. Kdybych ho zase mohl zabít nožem. Tak a je to. Je po něm. Už nás tady nebude otravovat. No, dostal jsem hvězdu za zabíjení nožem. A vůbec, takže až si už bude končit hra. Ne. Se schovám, protože
Tady ten nepřátelský vrtulník a vážně by byl nerad, kdyby mě odhalil. Protože by mě bylo po mně do pár vteřin. A to já rozhodně nechci. Nepřátelé. Dobré, je po nich. A to prčic, už do mě někdo střílí. A je po mně. Co je vrtulník? Tak. Dobrý. Já už mám vlastně zabraný bod A. Tak co? Jo. Nepřátelští vojáci. A já... Mě nebaví být v tanku, já radši půjdu a chcípnu jako pravý voják. Než aby v tanku. Tak ten pěkně letěl. Jsem myslel, že je to nepřítel, jak tam střílel. Co na to chtěl nasednout. Schvám se tady za kouř. Mě toho neodhalil vrtulník. Možná tam je moc nepřátelé, já zdrhám, nebo to ještě schytám. Au. No tak už mě střílil. A tak mě zabil mě ostřelovač. S beretem, ten mám taky. Já bych fakt strašně rád aby teďka mohl hrát za toho ostřelovače, aby mě zase vlastně nezabil. No přesně o tomhle to mluvím. Tak nic, tak půjdu zase za útočníka. Půjdu do boje a pokusím se dát si nějaký kill. Tak. Dobrý. Jo, vlastně jsem úplně zapomněl házet ty ammo boxy, nebo prostě box s municí. Aby doplně to samozřejmě tamhle nepřítel. Doplně to všem spoluhráčům, když vlastně jsou u toho, to všem doplňuje náboje. Jak už asi všichni vědou. Ale říkám to. Jen tady by to náhodou nikdo nevěděl. Pokusím se... No... Škoda. Doufám, že se vám tato hra líbila. Pokud chcete vidět další, dejte like, odběr, podpoří mě to v tvorbě. Tak jo. Uvidíme se u dalšího videa. Zdar!